Sledujete Party Service na UPC Express. Dnešní Party Service, jak už to občas bývá, bude znovu divadelní a dneska tady budu mít opět velice vzácné hosty. Mimochodem je to taková dvojice, která je spřízněná rodinným vztahem, řekl by. Pan Michal Urban a Katka Urbanová, oba dva prosím vás z divadla Metro. Oba dva velice nadaní a zajímaví lidé. No a dneska se tady budeme povídat o Černém divadle, divadla Metro, který mimochodem sídlí na Národní třídě. Byl jsem se tam podívat, přátelé, je to výborný. Ale pro ty, co to neznají, tak bych se zeptal pana ředitele, který je asi nejpovolenější, co je vlastně Černý divadlo u vás? Já bych to trošku rychle otočil, protože samozřejmě spousta lidí, včetně tady pana kolegy, si myslelo, že Černý divadlo, že jsme tam všichni pod tmě a 2 hodiny tam sedíme. No, s tím jsem tam šel, že jo? Opravdu není tomu tak, nejdete tam na 2 hodiny vyspat, jdete tam na 1.5 hodiny dobré zábavy, protože Černé divadlo, byť vzniklo kdysi dávno daleko, tak používá určité prvky, které jsou fantaskní, určitou poezii. Je to divadlo, které je kreslené, má to světový patent a je velmi zajímavý. Zásadní rozdíl asi je, že v Černém divadle se nemluví, takže diváci jenom sledují a odečítají z toho, co my děláme, jak se chováme, jak se tváříme. Je to hodně taneční představení, což v činohře taky tolik není. A je vlastně zajímavý na tom hrozně to, jaké jsou reakce diváků při tom, protože při činohře tolik divák nereaguje jako při Černém divadle. Tam má mnohem víc možností reagovat, smát se, zatleskat. I ty hudby jsou k tomu tak vybrané, že diváka to nutí nějak reagovat nějakým způsobem. A já si myslím, že je na tom hrozně zajímavý i ta spolupráce mezi hercema jako taková, protože tím, že nemůžeme používat slova, nemůžeme používat mluvu, tak se musíme dorozumívat tím, jak se hýbáme. A je tam i vlastně hrozně těžká práce s rekvizitou, musí těch 8 lidí, kteří jsou na jevišti, musí být perfektně sladěných. Samozřejmě to platí i u činohry, ale tam se když tak dá z toho nějakým způsobem vylhat. Toto představení, protože vlastně je nonverbální a nemá jazykové bariéry, jezdí po světě, jezdí po Americe, po Evropě, po Španělsku, po Ázii a mimo jiný minulý týden jsme byli v Hamburku. A když jsme přijeli do Hamburku, tak jsme zjistili, když jsme začali hrát, že vlastně před tím představením tam bylo naprosté ticho. Tam jsme vůbec nevěděli, říkáme, kde jsou diváci. A tam sedělo 550 diváků, ale všichni byli hluchoněmi. A to je samozřejmě strašně nepříjemný, protože jako ten člověk má naprosto jiné reakce, používá jiný způsob gestikulace, mluvy. Ale úžasný byl konec, kdy všichni stáli a mávali. A byli spokojení a byli nadšení, jak se jim to představení líbilo. Pro nás to bylo docela takový, bych řekl, neobvyklý, ale ten úsměv dětí, dospělých, kteří jsou takto postižení a kteří mají možnost si to Černé divadlo vyzkoušet, byl tak obrovský, že ta spolupráce s Hamburkem se navázala a budeme pro takto handicapované lidi tam hrát další a další představení. Já musím teda k tomu říct, že já jsem tam byla taky v tom Hamburku a je pravda, že zážitek to byl teda obrovský, protože oni tohle používají jako potlesk a bylo hrozně fajn, když potom tam byli teda i jako překladatelé, tak nám říkali, že byli nadšení, že je to úžasné, že oni vlastně vnímají trošku hudbu, když slyší ty doby nebo cítí je, tak že z toho poznali celý ten příběh a o to nám šlo a my jsme byli hrozně, hrozně šťastní za to, že vlastně můžeme, že máme tu možnost s tímhle představením jezdit po světě a komunikovat s lidmi, kteří mají například takovéhle postižení, že nemohou slyšet normální činohru. A bylo to hrozně takový uvolňující. Bylo to strašně, strašně fajn a doufám, že se tam podíváme znovu a že budeme mít ještě možnost někdy neslyšícím umožnit podívat se na Černé divadlo. Je to úžasný, přátelé, stojí to za to. Jinak kdy třeba máte představení, třeba Život je fajn, kdy můžou lidi vyrazit? Představení si určitě najdete na našich www stránkách, které jsou www.divadlometro.cz. Hezky si to zapište třeba za uši. Já vám děkuju za rozhovor, ať se dobře hraje, taky ať se dobře jezdí po světě a určitě se uvidíme. My vám taky moc krát děkujeme a těšíme se.